Čau kamarádi, tady Lukáš, já vás zdravím. Kamarádi, vy víte, nebo tušíte, nebo teď asi netušíte, co teď dělám. Já teď narychlo pracuju. A pracuju na tom, že bych se v listopadu rád podíval do jednoho objektu. Ten objekt je pro mě důležitý. Já jsem v něm vyrůstal od roku 89 do roku 97 až vždycky květnové dny, anebo říjnové. To byly takové naše základní dny, kdy jsme tam vždycky 14 dní až měsíc pobejvali. A jde mi o to, jestli já se dostanu do toho objektu, myslím legální cestou. To znamená, že nikdy nechci skákat přes plot jako šiška. A hledal jsem právě přes obecní úřad toho daného města, tam jsem se dozvěděl, že to má jiného majitele. A úplně legální cestou se chci právě domluvit na tom, jestli je to možné. Takže přátelé, já jdu volat. Dobrý den, tady Pavel Lukáš Ševčík, prosím vás, já mám na vás takovej nevšední dotaz, jestli je to možné. Já jsem se chtěl jenom zeptat, vy vlastníte ten objekt? Ano. Tak, já mám na vás takovou primitivní zprávu, já jsem tam jako dítě vyrůstal od roku 89 do roku 97. Dalo by se podělat toho areálu? Jo, jako nechci vám tam, já jsem na pomezí plzeňského kraje, je mi 40 let a nechci vám tam nikde skákat přes plot, jako prostě to se nedělá, je to váš majetek a já jsem to prostě úplně vzít čistě legální cestou. Nechci ani do objektů budov, mi stačilo se dostat do areálu, prostě projít si to a to, tak si to zaspomí, jestli je to možný vůbec, jako někdy vystopal, že bych třeba, jsme tam třeba mohli sejít někdy. Jo, tak kdyby třeba aspoň o mě věděli, já nevím, jestli to mě dohlídá, já jsem tam nebyl, prosím vás, 10 let. Jsem to viděl, že to je zavřený a pak jsem to říkal, já se ale zeptám, říkám, pak jsem hledal řadu, kdo to vlastní, tak jsem to dopracoval až k vám. No a s kým jste mluvil od nás? S váma od vás zatím s nikým pořádně, já jsem takhle napsal paní mail, tak bych napsal suše, jakože asi ne. A jinak vlastně já jsem dostal na vás kontakt vlastně úřadu. Já mám tam telefon na pana Kozla. Jo, tak malý moment, já. Od paní jsem dostal kontakt. A já ho teda půjdu volat ten kontakt. Takže uvidíme. Takže jdeme si zavolat. Haló, haló. Já než nám to pán zvedne, tak kam to volám. A o jaký objekt jde, přátelé? Jde o objekt, který mu se kdysi říkávalo betonový peklo. Ono, tam byly místama první plastový povrchy na hřišti a podobně. A to místo je i známý. Přátelé, zahrál si i ve filmu. Sice si zahrálo ne jako to, co je, zahrálo si to tam krátce, takový malý sketch, předstíralo to, že to je něco, co to není, přitom to mělo být jakoby jihozápadní kapitalistický výdobytek. A je to v jedné vaší oblíbené trilogiové komedii, ve které, tak vám nebudu zase to napovídat, to byste na to přišli. Každopádně není to na Plzeňském kraji, není to na Mosteckém kraji, i s Mosteckým krajem, tato budova přesně, ten objekt má toho společného moc. A většinou tam jezdili právě z Mostu a z Chomutova. Se tam jezdil z těch míst. A taky základní školy při vojenské nemocnici. Tak. A teď to máte zamotanou hlavu, kam to já se chci procpat. Tam, kde já jsem vyrost. A kdyby to vyšlo, ty vole, tak by to bylo solo kapr. Hlavně mi jde o to, aby to bylo legální cestou. Protože jakmile bys to začal dělat nelegálně, tak by dostal za prd. Dobrý den, tady Pavel Lukáš Ševčík, já jsem na vás dostal kontakt z vaší firmy. Já jsem se chtěl jenom zeptat, šel jsem na to. Vy prý spravujete bývalou z... Já jsem se chtěl jenom zeptat, je možný se tam prostě do toho areálu podívat legálně? No, za jakým účelem? Hejte se, já jsem tam od roku 89 do roku 97 jezdil jako dítě. A chtěl jsem se prostě podívat jako na vzpomínku. Nechci do budov, mi stačilo se z toho areálu si prostě mrknout. Jo, já jsem tam vyrůstal, jo, jako, my jsme tam jako základní škola v Jovenské nemocnici, vždycky v květnu, a pak jsem tam jezdil v říjnu, vždycky na tři neděle. Je tam obsazená vrátnice, tak se domluvte na vrátnici, no, jste se tam podíval jako fakt jako vzpomínkově, no, tak vzpomínkově asi jde, no, když to nebude někde na Facebooku, Instagramu a podobně, no. Jasně, jo, se na to se s tom mrknu, protože říkám, je to takový, pro mě docela takový citlivý téma, jako říkám, vyrůstal jsem tam 8 let, co byly základky, že?
nás tam tahali, jo, říkám, já jsem... A je tam jakoby obsazená vrátnice, takže když tam dojedete nějak normální dobu, třeba to jako ne večer, tak se s tím asi domluvíte, to asi není problém. Já jsem taky v měsíci listopadu, kdyby jsem se stavěl, protože říkám, já tam ani odsaď nejsem, já bydlím na Karlovarském kraji, jo, říkám, takže... Bych se tam prostě to vzal, prostě se tam podívat s tou takovou tou nostalgií a říkám, já nechci žádný budovy prolizat, protože vím, že to 20 asi let to má stát a budu. Jsem se rozhodl, že vlastně od takže dopuštím, tak to je něco jako česká Pripyat, jo. Takže pokud se byl třikrát v černobylské zóně, tak se taky do budov neleze, jo. Takže říkám, nejsem magor. A já jsem se prostě jenom podíval tam na ty amfiteátr, jak byl ten amfiteátr, jak byl vstup ty velký schody, ta dlouhá třída, prostě musí to projít, zase si zaspomínat a vypadnout, jo. Taky tam bylo první hřiště s plastovým povrchem, že jo, si pamatuju. Tam asi to, se asi domluvíte na vrátnici, to asi problém není. A ty jsou tam každý den, ty lidi na ty vrátnici? Jo, každý den. Jo, nezlobte se, říkám, já vám tam nechci přespat, já tam prostě nějaký píčákoviny, to se nedělá, jo. Proto říkám, jdu legální cestou, protože vždycky se člověk legální cestou nejvíc domluví, jo. Tak se nezlobte. Díky moc. Naschle. Takže jak jste slyšeli, dostat se tam nějak dá. To znamená, já se tam v listopadu asi vypravím. A domluvím se s chlapem v té vrátnici, jestli by mě tam pustili do toho foaje. Takže vidíte, přátelé, ne vždycky všechno to, a jak jste slyšeli, nechtěli by to bylo na Instagramu a Facebooku, ale po YouTube nic neříkali. Ale nebudu z toho dělat úplně jako určitě, možná jenom tak něco porovnat, jako vzpomínkově, ale chci tam dostat hlavně já, takže nějaký sketch by z toho třeba vznik. To je třeba pravda. Ale jde mi o to se tam hlavně dostat. A kam, že to chci jest, přátelé, tak to tykon typujte a hádejte, protože tím byste se vám schválně, špán píše, že vypíše kontakt na ty hlídače. A to vám taky neřeknu. Takže, vidíte, už se to rýsuje to k dobrýmu, ty vole, já se dostanu někam zase na rýmu. Nic to je, joj. Přátelé, mě to moc hezky, takže vidíte, a vy hlasujte pod to video, kam, že to ten Ševčík chce v tom listopadu se mrknout. Byste netypli, ty vole. Tak se zatím mějte. Čauvec, pávec, lukec. Ahoj. Předseda. Čau.